Vítáme vás ve firmě SICO Silicon, která je již přes 20 let spokojeným uživatelem informačního systému Helios ve všech svých firemních procesech, pro který společnost NVSP zajišťuje bezproblémový provoz. Jak už název firmy naznačuje, zabývá se výrobou dílů ze silikonových kaučuků, jako vytlačované profily, lisované díly a silikon textilní hadice. Díky systému Manta lze provádět monitoring a vyhodnocování výrobních procesů v reálném čase dle standardů průmyslu 4.0. S řešením přišla firma NVSP, která nabídla uživatelsky přívětivý a flexibilní mobilní systém Manta. Ten je navíc plně integrovaný pro informační systém Helios. Manta pokrývá všechny oblasti výroby od odvádění práce, automatického sběru dat, systém notifikací a možností nahlížení do dokumentace. Pojďme se podívat, jak systém funguje ve společnosti SICO Silicon. Efektivita a snížení nákladů, data v reálném čase, eliminace manuálních chyb, elektronická auditní stopa, zlepšení kontroly kvality, notifikace, přehledné reporty, zakázkové úpravy. Pokud vám některý z našich produktů nevyhovuje přesně podle vašich požadavků, rádi vám aplikaci upravíme nebo vytvoříme aplikaci úplně novou přesně podle vašich požadavků.